Vítejte na lifey.cz v pořadu na kafíčko. Máme tu speciální díl. Žijeme totiž ve speciální době, v době, kterou asi nikdo nečekal, že nastane. Nevím jak vy, ale já mám strach, mám úzkost a doufám, že naše hostka, doktorka Jana Voleská, dokáže tento strach a úzkost přetavit v sílu, kterou potřebujeme. Milá paní doktorko, vítejte a díky, že jste si na nás udělala čas. Děkuji za pozvání, ráda jsem k vám přišla. Tak, paní doktorko, je to tady situace, kterou asi nikdo nečekal a se kterou se každý nějak vyrovnáváme. Je pohled ženy a muže na válečný konflikt hodně jiný? Já si myslím, že ano, protože ženy jsou víc emoční a muži jsou víc směrovaný vlastně k cíli a k výkonu. Samozřejmě je to záležitost nejen pohlaví, ale i osobnosti. Nicméně ženy jsou od přírody víc ochranitelský, víc pečující. Na druhou stranu někdy mohou být mnohem víc agresivní než muži. Jo, aha. Když nám chlap řekne, kdyby to přišlo sem, jdu do války a já reaguju hystericky, je to v pořádku nebo ne? Já si myslím, že to je v pořádku, protože vaše uchopení strachu je trochu jiný než toho muže. Ten muž ví, že musí chránit, je od přírody lovec, obránce, ta žena je víc ochránce vlastně toho rodinného krbu. To znamená, že tam je ten strach o děti a o všechno to, co to sebou nese. Že jo? No právě. Ty děti, jednak naše děti a jednak děti já mám... Děti všechny děti. No právě, to je taková zvláštní věc. Já tím, že jsem ta čerstvější matka, tak najednou zjišťuju, že potom, co se mi narodila Betinka, tak mám pocit, že všechny děti jsou moje děti. A třeba když se dívám na zprávy a jsou tam právě děti v kyjevském metru, tak to srdce naprosto krvácí a pláču. Jak zvládat tyhle ty emoce? Určitě je potřeba asi udělat takový vnitřní dialog sám se sebou. K čemu mi bude, když budu litovat sama sebe? Nebude mi to k ničemu. To znamená, že musí nám zůstat empatie, ale měli bychom se obprosit o lítosti, protože to není k ničemu dobrá, to je destruktivní. No jo, no, ale to je strašně těžký se odprostit od lítosti s těma lidma. Tam je to o tom, že tím, že jim budu litovat, jim nepomohu. Ale když se třeba pokusím pomoct, tam je třeba dobré, i děti, když se pokusí pomoct, když někam odnesem nějakou pomoc nebo namalujou nějaký obrázek a ten tam přidají k té pomoci, jakoby pocit účasti a pomoc pomoci potřebným, protože víte co, vztah k tomu pomáhat je o pokoře, o tom, že teď pomohu já a třeba jednou někdo pomůže mně. A to je o tom naučit se být laskavý, být tady a teď. Nemůžeme řešit, co bude, až bude. To nevíme. Nikdo nevíme, co bude dál. Ale je to o laskavosti, o prostoru, o ochotě, o ohledu plnosti. Lítost je destruktivní. Když budu litovat sebe nebo někoho jiného, nebudu mu k ničemu pomáhat. Mm-hmm. Nicméně je to situace, kterou vlastně jsme nikdo nezažili. Přestože měli jsme tady 2 roky covidu, která jako ta situace byla velmi těžká, museli jsme se s tím nějak vyrovnat, ale tohle to je něco, co vlastně je, nevím, pro mě třeba jako historicky poprvé. Jako... To je mnohem horší než covid. Covid byla nemoc a bylo jasné, že se dříve nebo později na ní najde cesta. Tohle to je mnohem horší situace, protože dnes už je velmi málo lidí, kteří zažili válku. To znamená, že nějaká naše představa je z literatury, z filmu, z vyprávění. Je to pro nás něco neuchopitelného, ale všichni víme, že to je vlastně něco strašně zlýho a ošklivého, že to ubližuje a ničí. Že jo? A teď je to o tom mluvit o těch emocích, které se nám s tím pojí, mluvit o nich s dětmi, hodně se jich ptát, aby jsme věděli, čeho se bojí, co je napadá, co jim jde hlavou. Být empatická, vysvětlovat, klást otázky a dávat na ně odpovědi. Nějakým způsobem musíme pracovat s dětma. A nějakým způsobem musíme pracovat sami se sebou. Nejdřív musíme pracovat sami se sebou, abychom potom mohli pracovat s dětmi. Mm-hmm, dobře. Tak, já když jsem potkala svého souseda, který je z Izraele, a zeptal se mě, jak se mám, tak jsem mu říkala, hele, ale já mám hrozný strach z toho, co se děje na Ukrajině. A on se mi začal smát a říkal, lepší. On je zvyklý, adaptační reakce. Tak, on má, ano. A jak já tu adaptační reakci jeho získám? Mně by to docela vyhovovalo, kdyby mě to tak jako neoslovovalo to, co se děje. Já mám snahu neustále pozorovat zprávy, neustále něco číst.
To není dobré právě. Není to dobrý. To je stejně jako s tím covidem, Miluško. No. Těch informací, když je málo nebo moc, obojí je špatně. Jo. To znamená, že je to o tom opravdu se podívat, nějaké informace si obstarat, nějak si je vysvětlit a situaci přijmout. Přestat jí chtít měnit, hodnotit, prostě jí přijmout a snažit se být laskavá. To je paní jediné, co mohu udělat. Jo, já to chápu. A já vím, že vy, psychologové a psychiatři, nemáte rádi, když člověk řekne, co je normální. Ale všechno. No právě. A mě by tak jako zajímalo, když se kouknu na zprávy jednou denně, tak to je v pohodě. Asi ano. Dvakrát? Tak dvakrát taky mohu a pak už by to stačilo, myslím. Aha, výborně. Tak jsme tam. Co evakuační zavazadlo? Mám mít připravené? Já si myslím, že snad je ještě čas na to, abychom si připravovali evakuační zavazadlo. Tak teď řekněte ještě čas. Takže, no ale co když mě to jako uklidní? Tak pokud vám to uklidní, tak si ho jistě klidně zbalte, ale já se domnívám, že se snad u nás neděje nic takového, abychom museli mít připravené evakuační. No co pak u nás, ale tamhle pan Vladimír připravuje ty atomové zbraně, že jo, do nejvyšší pohotovosti. Já samozřejmě nejsem odborník na jaderné zbraně a pamatuju si z dětství jakýsi výcvik CO, který jsme absolvovali v plynových maskách, či čemkoliv, galitovými pytlíky na rukou a na nohou, ale četla jsem nějaké vyjádření odborníků na jadernou bezpečnost, kde jsem psala cosi o tom, že by nám to stejně nebylo nic platné. Jo, jo. To znamená, že bych asi přestala řešit jaderné zbraně. Dobře, dobře. Nemůžu je ani zastavit, ani ovlivnit. Je dobré to nechat tak, jak to je a snažit se být laskavý, užívat si každý den a být milý k sobě i k druhým lidem, které potkám. Právě to užívání toho dne. Dobře, když se budu snažit žít normálně a budu tak nějak jako sice vědět, že ta válka probíhá, ale budu se snažit žít svůj normální život. Co když mi to nejde? Co když mi nejde radovat se ze života? Co když mám ten vnitřní strach neustále za zády? Ano, pak je potřeba ten svůj strach pojmenovat, Miluško, udělat s ním dohodu a říct mu, hele, si můj strach, já tě mám rád, patří ke mně, dobře, musíme tu spolu být. Tak to je jako když se vám zvíře cpe do místnosti a vy ho tam nechcete pustit, tak jen pootevřete dveře, tak se dojede dovnitř. A stejně je to s tím naším strachem. Takže když ty dveře otevřu a to zvíře projde, tu místnost si projde, pak si tam někam lehne nebo odejde. A když ten strach přijmu a přestanu s ním bojovat, řeknu mu, hele, svůj můj strach, já tě respektuju, tak si tu sedni do kouta, klidně tu se mnou boj a přestaň mě otravovat. Tak on si tam lehne do kouta a bude tam ležet. Tak to je výborný návod. Dobře, ale pak jsou lidi, kteří jsou možná ještě trošinku víc hysteričtější než já. Nemůžou se třeba ani nadechnout, nemůžou spát. Co tyhle ty případy? Tak ty by pak už, pokud se to děje díl než 3-4 dny týden, tak by měli vyhledat nějakou odbornou pomoc. Nebo si aspoň zavolat na nějakou linku, s někým si promluvit a na základě toho vyhodnotit, jestli opravdu nějakou pomoc budou potřebovat. Protože samozřejmě jsou lidé, kteří reagují různě a opravdu mohou být lidé, pro které ta situace neúnosná, protože jsou třeba víc citliví nebo mají drážděvý nervový systém nebo mají nějaké jiné psychické potíže, které měli už předtím. Těm ta situace samozřejmě nepřidá. Vidíte to i u vás v ordinaci? Já bych řekla, že já mám těch klientů hodně celé léta. Řekla bych, za dobu covidu jich výrazně přibylo a jistě jich teď opět přibyde. Ta zakázka bude asi trošku jiná, bude také o strachu, jako byla, ale myslím si, že bude možná víc o imaginárním strachu, protože přece jenom ta nemoc byla o léčbě. Válečný konflikt je o něčem, léčbu nemocí nějakou známe. Válečný konflikt neznáme žádný, ten známe jen z historie a z literatury. V tuhle chvíli se vzedmula obrovská pomoc. Všichni chceme pomáhat, posíláme peníze, kupujeme deky, vodu. Je to něco, co nám pomáhá se s tím vyrovnávat? Je to něco, co nám pomáhá a je to vlastně hezké, protože je to, jsem tu laskavý, jsem pro někoho a je to o tom, připadám si užitečný a mám pocit, že krom toho, že žiju tak, jak žiju a můžu si dovolit se radovat, tak dělám i něco pro ty druhé. A to, že nějak pomohu, mi dává prostor pro to, abych já se mohla radovat. Protože když budu bezohledná, nebudu dělat nic pro nikoho, tak se nebudu cítit dobře, abych se mohla radovat, smát a užívat si život. Ale když budu pomáhat, tak ten můj odpočinek spočívá v tom, že se třeba raduju nebo si užívám život. A naopak, možná jsou lidé, kteří mají výčitky, že nemohou pomoct, nebo že nemohou třeba ubytovat migranty. Ale přece pomoc je i to, že někomu dám hezkou větu, nebo napíšu někomu hezkou zprávu, nebo se na někoho usměju, nebo na někoho zamávám.
nebo pošlu třeba jednu deku, tak jich nepošlu 20, tak pošlu jednu. Mm-hmm. Mimochodem, musí mít člověk nějakou jako psychickou průpravu, nebo musí být nějaký, když třeba takhle přijme migrant, tak sobě domů? Já si myslím, že to je o tom konkrétním člověku, že to není o psychické průpravě. Je to, že každý z nás má jinou potřebu pomáhat a je jiný člověk a má to jinak nastavené. A já bych tohle to nechala na každém jednotlivci. Já si myslím, že nemůžeme nikomu dát návod na to, co má dělat a jak má žít. Mimochodem, když k nám přijede domů někdo, kdo utekl z Ukrajiny, jak se k němu třeba chovat? Existuje nějaký návod jako všeobecný? Být tady pro něj a chovat se k němu jako s každému, koho postihla nějaká ztráta. Říct mu, jsem tu pro tebe a když budeš potřebovat, budeme mluvit, o čem budeš chtít a o čem budeš potřebovat. Když nebudeš chtít, nebudeme o tom mluvit. Jsem tu pro tebe, můžeme spolu třeba jenom sedět nebo někam jít nebo něco dělat. Bude to tak, jak si řekneš. A co máme očekávat, že ty lidi právě teď prožívají? Já si to fakt asi Já si myslím, že určitě strach a úzkost, která se mixuje. A víte co, já pracuji v nemocnici a velmi často se stává, že když se někomu sděluje špatná zpráva, tak se všichni bojí jeho reakce. Ta první reakce je šok a překvapení. Ta nebývá nějak emočně rozsáhlá, to je až následně. To znamená, že se nikdy nedá přesně odhadnout, co to s těmi lidmi udělá. Já si dokonce myslím, že největší reakce na ně dopadne, až se dostanou do klidu. To znamená, že když by přijeli sem do toho klidu, tak po nějaké době, co tu budou. Protože to, co se děje, se nám samozřejmě odráží do snu, tam to nemůžeme moc redukovat, ale tam to mývá zpoždění, Miluško. Jo, takhle. Jo, to je, jak se tomu říká, posttraumatický šok? Posttraumatická stresová porucha je vázaná na znásilnění, na konflikty válečné, na hromadná neštěstí. Jinak se hovoří o poruše přizpůsobení, ale tohle samozřejmě je posttraumatická stresová porucha. Pojďme na naše děti, protože i naše děti to cítí to z nás, zaslechnou zprávy, možná to slyší ve škole. A upřímně řečeno, já vůbec netuším, jak s tím pracovat. Mohli bychom se podívat na to, jak s těmihle informacemi pracovat s dětma v různých věkových kategoriích? Můžeme. Určitě je to o tom být empatický, těch dětí si víc všímat, pozorovat je, nejdřív vést ten dialog sám se sebou a srovnat si myšlenky, protože já nemohu své dítě zaplavovat svojí úzkostí a nemůžu na něj házet svůj strach ani svou zodpovědnost. To znamená, že je to o tom nejdřív si to srovnat sám se sebou a pak s těmi dětmi mluvit, ptát se jich, zeptat se jich, co cítějí, jak to vnímají, co je napadá, co jim jde hlavou, jestli se něčeho bojí, čeho se bojí, o čem přemýšlí, jak se cítí, na co myslí. A Jani, promiňte, když vás ještě přeruším, ale když já ty emoce mám a ještě s tím úplně nejsem srovnaná, mám je teda skrývat před dětmi? Ne, neměla bych je skrývat, ale nesmím je na ně hodit. To znamená, že já jim klidně mohu říct, že té situaci taky nerozumím, že je taky poměnová, že se v ní taky úplně necítím dobře, ale že dám všecko pro to, abych ji zvládla. Jo, dobře. Tak a teď teda... A můžu přiznat, že některé věci nevím. To je v pořádku. Je to v pořádku. Já neznám nikoho, kdo ví všechno. Tak děti si myslí, že víme všechno, ne? Nemyslí a já si dokonce myslím, že bychom je ani neměli stavět do té role, že víme všechno. Jo. Protože dítě, které má rodiče na piedestale, nemá šanci uspět. Aha, jo, chápu. Dobře. Jsem pro ně autorita, ale jsem i autorita omylná. A když řeknu něco špatně, tak bych se měla umět omluvit, přiznat to a pojmenovat. Já nemám problém svým studentům, učím mnoho let, posledních 12 na vysoké škole, nemám problém říct studentům, ale já to nevím. Vím, kam bych se mohla podívat, nebo kam se můžete podívat, nebo já se vám podívám. Ale já nevím všechno a nikdy jsem si to nemyslela. Dobře, a v okamžiku, kdy jsem teda srovnaný se situací, nemusím skrývat emoce, protože jsem v pohodě. Nemusím být ani v pohodě, ale musím umět s těmi emocema zacházet. Jo. Vysvětlím dítěti, co se děje. Od jakého věku tak nějak to dítě chápe? Já bych řekla, že děti vnímají, ty maličké děti vnímají všechno přes matku. To znamená zhruba do toho roka a půl až dvou to dítě reaguje na emoce matky. To znamená, že když je ta matka nervózní, podrážděná, úzkostná, tak to dítě je zmatené a rezonuje její strach. To znamená, že v podstatě už s malými dětmi můžeme o těch věcech mluvit. Tam jde jenom o to zvolit jazyk adekvátních věku, vyjadřovací schopnosti, jednoduchou způsob nebo formou nebo cestu sdělení vysvětlovat. Odvádíme pozornost? Nějak jako, ne. Já si myslím, že nemůžeme odvádět pozornost. Ty děti jsou tady teď s námi a prožívají to s námi a mají právo dostat ty informace samozřejmě úměrné tomu věku, aby jim rozuměli, jednodušší.
Ale tam je to opravdu o tom mluvit hodně s nima a vědět, co se s nimi děje. Mm-hmm. Pojmenovávat to, co oni cítí, ptát se jich. Někdy, když to dítě třeba nemá dostatečné vyjadřovací schopnosti, ještě tak si můžeme povídat nad obrázkem, který namaluje. Namaluj mi, jak se máš. Jo. Namaluj mi, co děláš. Namaluj mi, jak jsi se vyspinkal. Mm-hmm. Teď už mluvíme teda o školkových dětech. Mluvíme o školkových dětech. Těch 3 až 6 let. Tam už pravděpodobně mají představu toho, co je boj nebo co je válka. Nevím, jestli mají představu, co to je válka, ale určitě mají představu nějak, co to je boj. Že? Tak se mezi sebou občas perou, samozřejmě jejich představa boje je jiná. Jiná věc je, když ty děti uvidí nějaké obrázky nebo dne, pak je potřeba vysvětlovat samozřejmě. A děti se nás určitě budou ptát, co hrozí jim, a tam je to o tom jim říct, že prostě je důležité, abychom nemluvili o kolektivní vině, aby jsme řekli, že všude jsou hodní a zlí lidé, že se dějou nějaké věci, že všichni dělají pro to, aby se ta situace vyřešila. A teď je to takhle, teď a tady. Vždycky, když nás napadne nějaká špatná věc, tak se k ní pokusit vymyslet nějakou lepší. Třeba? Když se budu bát, co se bude dít zítra, tak můžu říct, tak si zkusíme popsat, jak bude asi vypadat zítřek. Možná to bude trošku jinak, ale asi to bude takhle. Jo, takhle. Když mám puštěnou televizi, jdou tam zprávy a jsou tam záběry z Kyjeva, tak jak moc je vhodný, aby v té místnosti se mnou bylo dítě? Záleží, jak je staré. Samozřejmě na druhou stranu, když tam nebude s vámi, tak když už je to školní dítě, tak je velmi pravděpodobné, že děti mají kontakt přes sociální sítě, proto je potřeba s nimi o těch věcech mluvit a vysvětlovat to, že to neuvidí u vás doma ve zprávách, tak to uvidí někde jinde, nebo to uvidí na telefonu, nebo to uvidí u kamaráda, nebo to uvidí na počítači. A tam je potřeba říct ano, že se tyhle věci dějou, že se prostě všichni snaží tu situaci nějak vyřešit, že to je zlé, ale že to není záležitost i národní viny, protože tu žijeme ve společnosti, která je multikulturní. Máme tu ruské děti, máme tu ukrajinské děti a to nejhorší, co se může stát, je, když vyvoláme nenávist mezi těma dětma uvnitř. To znamená, že je potřeba říct, že každý národ může mít hodné a zlé lidi a samozřejmě nejsou to nadlidé, ale je to o tom, že se nějak chovají a všichni se snaží vyřešit tu situaci s těmi lidmi, kteří nejsou hodní, tak aby se nám tu všem žilo nějak přijatelně a hezky spolu, že? Když vezmeme ještě tu konkrétní situaci u našeho konkrétního dítěte, který je na základní škole, ještě to není úplný puberťák, 13-14, máme ten zhruba první stupeň a už jako hodně ví, co je válka, četlo o tom, vidělo filmy, má takovej strach, že třeba nemůže spát. Má špatný sny. Co s tím? Tak je potřeba si s ním sednout a zeptat se ho, čeho se bojí, co se mu zdá. A samozřejmě snažit se mu třeba říct, že ta situace se určitě bude řešit a všichni se budou snažit ji vyřešit. A já jsem tu pro něj a budu s ním mluvit, o čem bude chtít a o čem bude potřebovat. A tam je někdy dobrý, když jdou děti spát, aby si třeba představili něco hezkého nebo si sebou vzali nějaký talisman, taková nějaká saturace trošku potřeby bezpečí, která může být vázána na něco, co je mi milé nebo blízké. Aha, aha, taková jako milá berlička. Tak. Jasně, talisman, modlitba. Ano, rituál. No a potom tady máme puberťáky, který s náma moc mluvit nechtějí, ale přitom mají rozjitřenou psychiku, mají TikTok, mají Instagram, mají tam spoustu zpráv, včetně fejkových zpráv. Co s tím? Oni jsou velmi opravdoví. Já jsem včera vyšetřovala jednou chlapečka, dávala jsem mu mimo jiné test tří přání a objevilo se tam, aby byli na sebe lidé hodní, aby byl mír, aby nikdo nikomu neubližoval. Takže jsme si pak hodně povídali o tom, co se děje, jak to cítí a on se stavil do takové té pózy vlastně, že to všecko zvládá, ale bylo na něm vidět, jak je laskavá a křehká bytost. A bylo hrozně hezké, jak pomalu tak jako roztával a jak jsme si ty věci vysvětlovali. No a když se třeba naopak posuneme do jiné věkové kategorie, to znamená třeba, nevím, 70+, prožívají to naši seniori jinak tuhle situaci než třeba my? Když vezmeme ty 70+, tak někteří z nich znají válku z vyprávění. Když se dostaneme ještě dál, tak zažili jako 60. děti. Třeba. Tak samozřejmě tam je ten obraz a rozměr toho strachu asi jiný. A možná je tam víc i ta úzkost a ta obava z toho, přece jenom když tohle to zažili jako mladí lidé, tak to vnímali jinak, než když to vnímají teď, že jo? Protože ta situace je pro ně obtížnější i z takových těch praktických důvodů. To znamená, že je potřeba s nimi taky mluvit a taky tu pro ně bejt a taky je ujišťovat a taky se jim ozývat a taky se jich ptát.
Já vím, že velmi často mě osobně třeba pomáhá, když právě jedu někam a mám cestovní pojištění. Víte, že si říkám, no když mám to cestovní pojištění, tak se mi nemůže nic stát. Když bych ho neměla, tak se určitě něco stane. Myslíte na to evakuační zavazadlo jim zbalit? Já furt myslím, já vím. To je, hele, já si myslím, že bezpečí je trošku o vztazích, že mohu mluvit o té situaci s různými lidmi. Mm-hmm. To znamená, že člověk by neměl mít možná kontakt jen s jedním člověkem. Mm-hmm. Že to je o tom, že se vídám s víc lidmi, s kterými mohu o tom mluvit. A někdy, to se týká zejména dětí, že o věcích, kterých se hodně bojí nebo který je straší, někdy mluví s rodiči a někdy, když vidí, že ten rodič je ustrašený trošku, tak o tom radši mluví s cizími lidmi, protože ty neohrožují a tam se mohou zeptat na cokoliv. Takže teď nám víceméně doporučujete, ať se nezavíráme doma a ať chodíme mezi další lidi. Určitě. Jo, tohle to je pomoc. Vidět se s jinými lidmi, potkat se s nimi, sdílet, povídat si, hrát hry, dělat něco smysluplného, třeba i pomáhat. Jo, a takový to, že budeme investovat do bitcoinů a do akcí a tak, abychom měli pocit, že máme nějakou ekonomickou... Ne. Dobrý, no, já se jenom ptám. Víte co, já asi to není otázka úplně na mě, Mituško. Já nejsem úplně materiálně orientovaný člověk. To znamená, že pro mě vždycky ty lidi a ta laskavost a to být tu pro někoho bylo víc než něco mít. Mám těhotnou kamarádku. Jak asi tuhle situaci prožívají maminky v očekávání? Asi mnohem intenzivnějíc, protože senzitivita se v těhotenství zvýrazňuje. Nejklidnější je sice druhý trimestr těhotenství, ale ta emoční jaksi propast, která v tom těhotenství a každý ji trošku prochází na začátku z toho překvapení, nebo z té touhy, že se to povedlo a na konci z toho očekávání, z toho strachu, že se lžu a že nebudu dobrou matkou, tak samozřejmě strach o to dítě je určitě veliký a o sebe, jak to všechno zvládnu. A tam je zase potřeba dát zažít ten pocit, že ten člověk někoho má, že se na někoho může spolehnout, že mu někdo pomůže, že tu pro něj někdo bude, že ho vyslechne. Mm-hmm. Já vím, že se říká, že se člověk nemá stydět za svý slzy, ale platí to i v téhle situaci, kdy možná jsme víc přecitlivělí a ty zprávy nás víc jako nakopávají. Tak asi bych se neměla hroutit tak, aby mě musel utěšovat jaksi široké okolí, Já si myslím, že když nám ukápne slza nebo je nám něco líto, teď je to normální. Uh-huh. Já si třeba myslím, že i profesionál může mít vlhké oči, když se dostane do těžké situace. A když mluvím se svými klienty, kterým někdo umře, tak jim vždycky říkám, že vím, že teď není nic chytrého, co bych v tuhle situaci řekla, ale že jsem tu pro ně a že tu budu s nimi a že tady budu tak dlouho pro ně, jak budou potřebovat. Uh-huh. A budeme mluvit o všem, o čem budou potřebovat. Na začátku jsme mluvili o tom, že je malinko rozdíl mezi vnímáním ženy a muže na takovýhle krizový momenty. A můžeme si říct něco o tom, jak to vnímají muži? Já si myslím, že to není úplně jenom záležitost pohlaví. Sice se říká, že ženy mají víc emoční osobnost a že jsou víc vnímavé. Na druhou stranu je to záležitost nejen pohlaví, ale i té konkrétní osobnosti. To znamená, že asi když to vezmeme plošně, tak muži jsou tvrdší nebo byli vychováváni v té společnosti, že by měli být tvrdší. Já si třeba vůbec nemyslím, že bychom měli chlapečkům říkat, že chlapi nepláčou. Já si myslím, že to je v podstatě cesta do toho potlačit tomu člověku emoce a vyrobit mu nějaký psychosomatický problém. To znamená, že to je o tom, pokud mám emoce, tak o ní budu mluvit, nějakým způsobem ji uchopím, zpracuju a když budu potřebovat, tak si třeba i popláču, když mi to pomůže. Může se stát, že má chlap pocit, že je méně cenný, když tam nejde pomoc třeba? To byste se asi musela zeptat jeho, na to vám úplně neumím odpovědět, to bych si přišla nekompetentní říkat, co chlap ví nebo neví, protože chlap nejsem. Ale já si prostě myslím, že všichni víme, že jaksi řešení situace jiné může být užitečné stejně jako to, že někde jsem. Mm-hmm. Akorát teď mám pocit, že najednou ten svět nám zase ukázal, že to rozdělení rolí jako mužsko-ženský princip, že zase to musíme nějakým způsobem akceptovat a že skutečně muži zůstali bojovat a ženy a děti jedou do bezpečí. Já si myslím, že rovnoprávnost je důležitá, ale ten tvrdý feminismus je asi něco jiného. A já se stavím do situace, je to můj názor, že muž je muž a žena je žena, a pak je místo, kde se potkáváme a jsme vzájemně zastupitelní. A pak jsou věci, které já neumím, a pak jsou věci, které on neumí. Mm-hmm. A myslím si, že je to tak v pořádku. Paní doktorko, když budeme konkrétní, v tuhle tu chvíli,
Existují nějaké postupy, nějaké techniky, jak se vyklidnit, jak zvládnout tu situaci, jak zvládnout zprávy a jak žít normální život bez toho, že bychom třeba cítili úzkost? Já si myslím, že se jim někdy možná neubráníme, ale napadají mě dvě takové věci. Když mě začnou napadat špatné věci, tak ke každé špatné vymyslet jednu hezkou, takzvaně se dostanu na nulu. A pak je někdy dobré, většina z nás už má mobilní telefon, nebo téměř každý, udělat si seznam toho, co všechno mám. A to si pod ten telefon přečíst, vložit, napsat si to na ten lísteček papíru, vložit si to pod ten telefon do toho obalu. A když mě přepadne to, co mi všechno hrozí, tak si říct, hele, přestaň. A přečíst si, podívej se, co všechno máš. Máš toho dost. Jani, vám zanedlouho vychází knížka a ta by nám taky mohla trošinku pomoct, ne? Ano, jmenuje se Dobrá nebo špatná rozhodnutí, vydají Euromédia a je ale o mezilidských vztazích a vlastně o tom, že je úplně jedno, kolik nám je let, jak vypadáme a co umíme, ale v jaké rodině jsme vyrostli, jaký vztah máme sami k sobě a jak moc si doopravdy věříme. No výborně, takže tam se dozvíme, jak na to. Jsou to příběhy žen různě starých, různě vzdělaných a hlavním momentem tam je opravdu to, že vlastně důležité je, jak to člověk má sám ze sebou. Není to o tom ani jak je krásný, ani jak je vzdělaný, ani jakou má práci. Ale jak umí lidem stavět hranice a jak umí zacházet sám ze sebou. Tak na tu knížku se rozhodně moc těším. Moc krát děkuji, paní doktorko. Děkuji za pozvání. Paní doktorka Jana Voleská.